se pozdně noc, než se dostaneme domů. Já budu klást otázky, ačkoliv vím, že ty neodpovíš. A slzy, kterým nerozumím, nás sotva spojí. Má vůbec smysl se na něco ptát? Sedíme naproti sobě, ale vlastně nejsme spolu. Pak přijde příliš snadný smír, ale bez vzájemného vysvětlení. Déšť, který nepřichází zrovna, když ho potřebuji. Má vůbec smysl se na něco ptát? Jak vůbec můžeš s někým být a přitom mu vlastně nevěřit? Jak můžeš s někým být a přitom mu nevěřit? Nevěříme, že má smysl se...